O, pane Rajte, jak se máte? O, pane Powersi, to jste tu byl celou dobu? No. Lidé spojení s vraždou nemohou jít domů, takže a ani odejít. Haha. Smula, Powersi. Můžete mi něco říci více o televizním pořadu Nikl Samuraje? Dobrá. Nikl Samurai je program akčním hrdinovi zaměřený na děti. Je to pokračování Steel Samurai. Aha. Tentokrát existují tři samurajští bratrové. Aluminiový samuraj, Tin Samurai a samozřejmě Nikl Samurai. A je to láska Y in Old Tokyo, cože? To nechápu. Aha. Počkat. Láska co? Ah, dobrý, ani Phoenix to nechápe. Jako milostný Y. Předpokládám. Ta dívka Sayo pracuje v čajovně a všichni tři chlapíci se do ní zamilovali v tu stejnou dobu. O, hádám, že ten tvar Y má znamená, že všichni ti tři bratři jako milují tu jednu stejnou dívku. Jo, jasně, když je milostný trojúhelník, tak tady je milostné Y, aha, jo. No nicméně, Sayo je ve skutečnosti dcera zlého Strawberry Clan, je dcerou lídra zlého klanu Strawberry. Bli, to je hrozný. To zní jako neobvyklá situace, něco jako Romeo a Julie. Násobená třemi. Jo. Divnou věcí je, že tady tahle zakázaná love story jako se skutečně líbí sekretářkám. Ano, Perly? Co se stane dál? Chci to vědět. Slečna Sayo. Zamiluje se slečna Sayo? Ano nebo ne? Každou neděli v 8 ráno. Přestanu sledovat Kids Masterpiece Theater od tohoto týdne. Nemohu věřit, že o tom skutečně přemýšlí. A o čem je ta show Jammin' Ninja? No začalo to jako remake starého filmu, abych byl upřímný, abych vám řekl pravdu. Jammin' Ninja je přesně jako ostatní samurajské show zaměřená na děti. Nebo je zaměřený na děti. Je to příběh ninji, který nedokáže vylézt na stěnu, ale stane se velkou popovou hvězdou. Co? Co? Byl to... Jo, jakože to byl velice špatný ninja, zkrátka nedokázal udělat nic, co dokážou ninjové udělat. Ale páni umí zpívat. A s jeho jako červenou kytarou dokáže jako získal si celý ten starověký svět rychlostí blesku. Ninja se světle červenou kytarou. No a potom poslední souboj je přímo před jeho milovanou princeznou Misolou. Jammin versus Muromachi 5. Jackson 5? A najednou náš statečný hrdina. Že dostane rýmu, předpokládám, noc před jako soubojem. O, to je smůla. Jo. Ale tenhle typ jako pop music, tento typ lásky založený na pop music je něco, co se líbí středoškolačkám. Ano, Perly. Co se stane dál, chci to vědět. Jammin' Ninja bude schopen zpívat a co s princezna Misola? Každou neděli v 8 ráno. A na co bych se měla dívat? Nemohu věřit, že o tom skutečně převyšli. LOL. No dobře, to byla jaká vtipná vložka. Rychle od této dámy pryč. Tak já nevím, já zkusím jít za Gamšuem teda. Tak jsme byli, minulý díl. Takže policejní stanice Criminal Affairs Department. Nevypadá, že je tady pan Scarfy detektiv. Super, dokonce i teďka Perly mu tak říká. Díky, Francisco.
Říkali předtím něco o o briefingu ve vyšetřování, ne? O vyšetřování. Proč nepřijdeme později a zkusíme to, až budou hotovi? Dobrá, hádám, že to je všechno, co můžeme dělat, že, pane Niku? Aha, no dobře. Takže je briefing, to znamená, že musím dělat něco jinde. A, pozor. 21. března Detention Center, aha, blabla. A ten právník, tak co jste zjistil? No, pořád jsem uprostřed vyšetřování. Aha. Ale já jsem ti řekl všechno, co vím, vole. Tak vole, a co vole? Hádám, že na tom se asi nic nezmění, že? Když bych mu to předložil. No dobře, tak já jdu asi pryč, vole. Tak čau, vole, použij si to, vole. Já chci teda do hotelu, no ale neměl jsem na výběr. Ale vole, teda. Slečno Odbegová. To asi nic. Možná, že se musím zeptat té manažerky na něco ještě. Hallway. A nebo tady Loty. Big Scoop, tam ještě nevíme nic. Jo, mohli bychom se zeptat, jo, té manažerky na tu konferenci diskovou. To mě napadá. Dobrý den, paní manažerko. Předpokládám ten ticket, ne? A vy jste se starala o přípravu té tiskové konference, ne? Ano, to je pravda. Ale pan Engrade řekl, že o tom nic neví. To opravdu řekl? Ha? Popravdě řečeno, no, taky neznám příliš detaily. Byl to požadavek od oddělení se stykem s oddělení prostých z veřejností. Všechno, co jsem dělala, je, že jsem pomáhala a dělala to, o co jsem byla požádána. O, aha. To by mě zajímalo. Nevypadá jako osoba, která by dělala něco, aniž by znala detaily. Ho. A můžu teď o něčem promluvit? Nope. Tak ještě něco? Třeba... On nevypadá na nic, co by se dalo. Tak možná teďka už můžu... Možná se zeptám Loty na tu tiskovou konferenci? Kuš. Zkusím zeptat tady Loty na tiskovou konferenci. Zeptám se všech na tiskovou konferenci, co oni vědí. Hej, co to je? Lístek na tiskovou konferenci? Jak to, že já takový nemám? Prosím tě, nesměřuj svoje rozčilení na mě. Proč jsem sakra nebyla pozvaná taky? Jak někdo, který je na úplném spodku popularity, může mít informace, ale ne já? Pro tebe takové informace vůbec neznamenají, mám pravdu nebo co? To si skutečně myslíš, že jsem... Opravdu si to o mě myslí? To tady budete jenom tak stát a necháte si to líbit, pane Niku? Nelo to, fuck you. Fuck you and your fucking cauliflower on your fucking head. Fuck you, dude. See ya. Je tu něco? A přišel tady nějaký papír nebo co? Jasně, já jsem neprodal ten stůl, že? Jo, to je ta karta, co po mně hodila. Pane Niku, co je to za tenhle kousek papíru? No, říká se tomu autograf. Spíš autogram, ne? Autograf? No je... To je na tom jméno napsáno jméno pana Koridy, takže je to jeho autograf. Jo, a ona byla faninkou, že jo, ta Oldbagová, jasně. Já to vůbec nepřečtu. Abych byl upřímný, já jsem ještě nikdy takovéhle písmo neviděl. No a je to takové speciální typ písma, kterému se říká kurzíva. Phoenix nikdy nepoužíval Word, nebo Open Office Writer, nebo cokoliv dalšího. Podívejte se tady, píše se tady na tom mé nejdražší Wendy. Normálními písmeny. To...
To zvláštní nepřečtitelné písmo, je to šílené a kruté to někomu dávat. Tak, moment. Oldbagové. Wendy, to jméno už jsem někde slyšel. No to si píš, dáme to slečně Oldbagové. Jak právě proto jsem to nenašel v kore. Já jsem myslel, že to jsem to měl rovnou a očividně ne. No dobře, tak posun. Move, rychle za tou rádoby sekuriťačkou, aneb koho ona by zastavila, ty vole. Nemám, co bych takovému delikventovi jako jste vyřekla. Jo, je uzavřená jako to, jako škeble, co je. Jako stará škeblece. Prosím, cokoliv nám řeknete, by bylo nápomocné. No tak, co kdybych vám řekla své míry? Ne, to je v pořádku. Počkat, cože ne? Ale teď já jsem. Tak možná, že to musím udělat takhle? Že ona řekla, nebudu s vámi mluvit, dokud jako mi něco nedáte, možná? Co jste viděla? Ona přece říkala, dokud pro mě nebudete mít dárek, no tak. Dobrá, budu s vámi upřímná, no tak řekněte nám, co jste viděla. Ale jaká zbytečnost. I'm a little devil after all, aha. Dobře, dám vám, co chcete. Autograf. Autogram. To je Juanův autogram. Ano, to je. A dokonce se tady na něm píše mojí nejdražší Wendy. To jsem já, že? Jmenuji se Velbilge Olbegová, takže to Wendy musím být já, že? No, možná se tam píše Wendy. No, ale nějak si nemyslím, že Juan měl na mysli zrovna tuto Wendy, když to psal. O, prosím, dejte mi to, ať to můžu mít, prosím. Nemůžu vám to jen tak dát. Ano, já vím. Tak co, že bychom udělali výměnu? Aha, cože rov. Páni, asi opravdu chce ten autogram. Moje nabídka pro vás není dostatečná. Dobře, pane Rajte, vyhrál jste. Wendy Olbegová připravena otevřít své srdce. Všechno pro mého nejdražšího Juana. Lol. 4 zámky. Jak quick time event, ty. Dobře, no. Autogram předhán nejdražší Wendy. To bylo taky hezký. Je mi vás teď líto. Ho? Řeknu vám, viděla jsem ho té noci. Viděla jsem ho, jak vychází z Chovanova pokoje. To si děláte srandu. Ale ne. Bylo to asi 10 minut předtím, než bylo Chuanovo tělo nalezeno. Byla to jenom náhoda. Byla jsem zrovna na cestě na záchod a hleděla jsem si svého. A řekla jste to policii? No, samozřejmě, myslel jsem si, že bych mohla dostat nějaký dárek nebo dva, možná víc. To je jakože dárkový certifikát. Jo, byla jsem, jakože opět se zúčastním, to je, opět zahraju jakoby svoji část v tom zítřejším soudu, víte, ten soud zítra. Tentokrát to dostanete, budu pracovat tvrdě, abych vašeho klienta prohlásila vinným, nebo aby byl uznán vinným. Ale pan Engrej nic neudělal špatného. To mě neza... Takovéhle detaily mě nezajímají. Vím, co udělal mému chudáku Juanovi. To vím. Ten... Yellow Billy Chicken. Dobře. Yellow Billy Chicken, taky to by mě zajímalo, jak by to asi vypadalo. Věřím svým smyslům. Vím, když někdo udělá něco špatného a já říkám, že to udělal. A co ji pan Engrej tu udělal, že si zaslouží zrovna tohle? Engrejdova minulost. Já úplně tuším, jak se někdo na mě sesype v komentáři, že to není Engrej. Co vám pan Engrej udělal, že jste na něho tak? To nevíte? Ten týpek obvinil mého Juana. Vytvořil ten skandál,
který poškodil chudáka Juana. Pane Niku, co je? Co je to skandál? No, to ti řeknu až po to, až se dostaneme domů, dobře? Chudák Juan. Jakože byl zkrátka popotáhová něco. Pane Niku, co je to Wilds a Wild Tempers? No zkrátka, co kdybychom si zkrátka vyslechli, co slečna Obegová na vás srdci, dobře Perly? Takže slečna Obegová, kdo je ta žena, o níž mluvíte? Aha. Adrian Andrew, samozřejmě, kdo jiný? Ten týpek ukázal tu poslal tu dívku na Juana schválně. Svoji vlastní manažerku, ale proč? Myslel jsem, že právníci jsou chytří, zkrátka chtěl vytvořit skandál, abych Juan ztratil, jakoby ztratil obličej, říct nemůžu, že jo? Ztratil tvář, to se říká. Ta dívka zatáhla Juana do skandálu, který zkrátka jako naprosto rozbil jeho reputaci. To zní jako docela standardní definice skandálu. A co o tom víte? A co o tom vůbec víte vy, slečno Obegová? Já jsem jedna z Juanových největších faninek. Vždycky se někde potulu a sbírám informace. A neexistuje nic, co bych nevěděla. A máte nějaký důkaz, který by řekl, že pan Engrid to udělal, to, o čem mluvíte? Vydání příští týden jednoho konkrétního magazínu to tvrdí. Samozřejmě, bulvár. Příští týden neznamená to náhodou, že to je něco, co lidé ještě neví? Proč by slečna Obegová měla informace, jako jsou tyhle? A kde je vzala? Hihihi. No dobře, tak se jdem asi zeptat té Andrewsové. Ahoj, Paul, si mi jenom procházíme. Ahoj, Loto, mi jenom procházíme. Ne, tady to není. A předložit asi taky nemám, cože? A neukradla ona náhodou tu kameru, že by to měla z ní vyfotit, ale jak to... A tak jako můžu to zkusit, ale přijde mi to jako úplný nesmysl, jako že by tu kameru měla ona, ale nevím, jak by jako... Tak zkusit to můžu, že jo, za to nic nedám. Hele, Obegová, my jsme zpátky. Ne, tak ne, dobře. Jenom jsem si myslel, že když jako to ještě nevyšlo, takže třeba ty fotky viděla zrovna na té její, na tom jejím foťáku, no tak asi jdeme, já nevím. Sem? Nope. Tak se jdeme zeptat tady. Ale nevím, jako co přesně bych... No dobře, tak já se zkusím, třeba tam bude něco novýho. Oběť. Vy a obě, pan Juan Corridas, aha. Aha. Jasně, to je všechno, ano, to už jsme všechno slyšeli, jo. Vítěz, měl jakýkoliv důvod. Aha. Že bych chtěl spíš on zabít mě, jasně, takže to... Teď se vlastně vůbec nic nedozvím. Takže zpátky do hotelu. Něco očividně míjím. Jo, možná ještě bych se mohl zeptat takhle, hele. Když předložím... Kde je Andrewsová? Nemám, co bych vám řekl, aha, dobře. Takže bych se zeptal Andrewsové na koridu. A nebo že bych se ptal Powerse, možná on něco ví? Ní? To on nic neví, jo. Když se na něho podíváte, tak on neví vůbec. Co tady?
Big Scoop. Jo, to bude možná ono, že by? Tak zkusíme. Špatný tlačítko. Present. Jako nic za to nedám, když se aspoň povám, na co budu muset odpovídat, že jo? Takže, aha, velký článek. No to řekla bys, odpověděla bys mi prosím mé otázky. V noc vraždy, proč jsi se potulovala okolo šatny oběti? Už jsem ti říkala, ne, pro můj článek. A co jsi chtěla, rád bych vznal jako detaily. To není něco, co ti můžu říct, chci říct. Je to můj, aha, jde o můj krk, ano. Řeknu, že jsi hledala skandál. Nebyl, a jako mohla si to být snad ty Lota Hartová, když hledala průlom ve velkém příběhu, možná mezi Juanem Corridou a touto osobou, takže Andrewsovou. Ta žena. Je to Adriana Andrewsová, manažerka Matta Grada. manažerka Nikola Samurai, přistižena při tajné schůzce s jeho rivalem Jimmy Ninjou. To by byl ten nejžavější příběh roku, nemyslíš si? Aha. Jsi docela dobrý, jako jsi docela dobrý v hádání, pane právníku, ale nemůžu. Musíš mít nějakou zálohu? Ano, musíš jí mít něco, co to je? New source, což je? Jo, new source, jasně, jako zdroj. Přesně tak. Takže mi ukáž někoho, kdo ukazuje, že ten Juan Guy měl něco se slečnou Andrewsovou. Jo, ukáž mi něco, co dokazuje, že ten Juan Guy měl něco se slečnou Andrewsovou. Tak to vůbec netuším. Tak to asi ne, to zatím nevím. Tak já si to stopnu. A zeptám se na Andrewsové, na Juana. Teď jsem zaseklej, sakra, strašně mě to rozčiluje. Strašně mě to vytáčí teď. Takže, Juan Corrida. Znala jste oběť pana Corridu? Ano, znala jsem ho. Svět je tak malé místo, konec konců svět je tak malé místo. Věděla jste o jeho rivalství s Nikol Samurajem? Upřímně, byli jako děti, když šlo o tuhle věc. Znovu a znovu tihle dva soupeřili soupeřili v těch nejnudnějších nebo nejméně zajímavých věcech. Možná, že kdyby nebyli tak jakoby žádostiví nebo takhle, možná by nikdo nemusel umřít. Mám pocit, že ví víc, že tahle žena ví víc, než je nám ochotna říci. Musí vědět, proč byl Juan Corrida zabit. Tak se na to můžu zeptat? Máte jakýkoliv nápad? O čem? No proč byl pan Corrida zabit? Proč byste se mě ptal na takovou věc? No já dělám jenom svoji práci, takže napadá vás něco? Kolik? 50 zámků. 4 zas. Slečna Andrewsová? Promiňte, ale už není nic, co bych do této konverzace mohla přidat. No, co bych vám mohla říct? Je to zámek, pane Niku? Ano. V poslední době jich vidím stále víc a víc. Dobře, tak se zkusíme předložit to, na co se aspoň bude ptát. Zase 4 zámky, no tak jestli to bude jednoduchý jako odbagové, tak 4 zámky jsou v pohodě. Takže motiv k vraždě. Proč byl Juan Corrida zabit? Pokud byste se zeptala mě, myslím si, že vy znáte ten důvod, proč byl zabit. Proč to skrýváte?
Neuvědomujete si, že dává, že vašimi akcemi je v ohrožení život pana Engrejda? Proč se mě ptáte na otázky, na které neumím odpovědět? Pravdou je, že si vůbec nejsem blízká s panem Koridou. Vy jste si nebyli tak blízci? Přesně tak. Nikdy jsem nebyla dobrá v navazování jako vztahu s jinou osobou. Vy nejste dobrá v navazování vztahu s jinou osobou, dobře, o tom nějak tak pochybuji. Tak ale nevím, jako co bych měl předložit. Možná tak maximálně jako, že byla viděna s tím Koridou, ale já nevím. Nemyslím, že mám ještě dostatek důkazů, bla bla bla. Předpokládám, že budu mít nějakou fotku nebo něco takového, ne, až najdu ten foťák. Tak já se zkusím zase stavit, jestli už třeba neskončilo náhodou to... Ups. Jestli už náhodou neskončilo to... ten briefing. Ale kuš, já furt dávám preset místo move. Prosím, máte změna. Fuck. Já se zeptám té perly, co bychom měli dělat. Any ideas? Máš něco, co bys... Na co něco si chtěl zeptat, co to je? Proč... Jo, jako proč si o nás, ha? Ale já jsem si myslel, že vy jste... To není možné, jsem se celou mýlila. No, tak asi stejně jste milenci, Phoenixy, přiznej to. Ona mě udeřila. What to do? Můžeme věřit, že je nevinný. Jsem, jako jsem ráda, že to víme, že jsem se bála. Co když on je skutečný vrah, co potom? Aha, no tak Perli, to jsi mi... A, jako ono je malý dítě, tak co bych po ní chtěl, tyjo. Ksichte. Který se ho zeptal na to? Na jeho manažerku. Téma manažerka, už jste se s ní setkal? Ano. Co si myslíte, silná žena, že? A dobře se o mě stará. Ty jsi tak, tady jsi takový mamánek. A co byl Powers? Už jsem ho někde předtím viděl, není náhodou členem jeho fanklubu? To je pan Powers, nemá být něco jako pro vás něco jako mentor? Powers? Ojo, to je ten chlapík z toho dětského programu. Nedávno jsem mu dával autograf. Autogram. Nevypadá, že je pro něj pan Powers mentor. Tak a mám co předložit? Aha. Jo, jasně, nic si nekupuj. Takže, zase jsem dal present, ty vole, místo move. Co se to se mnou děje? Já na to ale přijdu, tyjo. Tady žádá změna. Takže ještě je briefing, to znamená, že pořád jsem na něco nepřišel. Tady všechno vím. A když předložím tu kameru, tak Lota... Tak ona nic, jakože mi chce říct míry, což jako já fakt nechci vědět, takže... Ní? Tyjo, já určitě něco mím úplně očividnýho, ale prostě a jednoduše... Já jsem mimochodem nechtěl prizet místo mu. Nějak se mi pletou tlačítka teďka, jako z nějakého důvodu. Hej, to je Sasha Andrewsová, je Matova manažerka. Popravdě, trošku jsem se o ní zajímal, trošku. Takže pan Powers má rád tenhle typ žen. Co víte, co o ní víte? No, to je ta věc. Vůbec ji vlastně neznám, víte? Huh. Právě teď o ní koluje taková fáma. Fáma? No pokud vás to zajímá, mohl bych vám o tom říct něco víc. Je tak šťastný,
Jako když lev najde své další jídlo. Výborně, takže by? Takže řekl byste mi něco více o tom, o té fámě? No, takže vás to taky zajímá. Myslel jsem si, že vás to bude zajímat. Ano. Také mám slabost pro jakoby nějaký drby o celebritách, předpokládám. O, v skutku vy taky, ha? Ano, podívejte se na tohle. To bude to chybějící, co mi chybí. Vypadá bulvár, co by četla slečna Olbegova. Dobrá, podívejme se. Jimmy Midnight Rendezvous. Mysteriózní, pro mysteriózní, přesto nádhernou manažerku vězdy, slečna AA. Už to chápete, ne? Co? Nemůžete pořád nemůžete se pořád chovat, jako kdybyste to nepochopil, pane Raite. Juan Corrida neměl svého manažera. Což znamená, že pokud zde mluvíme o konkrétním manažerovi s iniciálemi AA. Adriana Andrews? Phoenixi, to mě napadlo okamžitě. Ano, přesně. To je ta velká novina. Ale přijde mi to trošku divné, ta žena sešla Andrewsova společně s největším rivalem jejího klienta? A to je taková nádherná věc, která se může stát pouze mezi dvěma lidmi. Pan Powers vypadá tak šťastný. A Perly ho následuje, aniž by měla tušení, čemu se usmívá. No. Jak se říká, zkrátka problémy, jednoho muže jsou pro toho druhého štěstím. Takže teď připokládám, když si to přečtu, tak to můžu dát tomu, i to můžu dát u těch. Takže superstar v ultra, horkém, žhavém, mega tajném, milostném skandálu. Důvěryhodné zdroje říkají, že Juan Corrida se zbližuje s mysteriózní, přesto nádhernou manažerkou hvězdy, slečnou AA. Tak možná, že bych to taky mohl předložit Lotě, tam mluvila o zdroji. Tak zkusme nejprve Lotu. Ahoj Loto, jsme se toho neviděli. 30 let, ty vole. Tak dva zámky, no jasný, to už jeden už jsem prolomil, myslím. Big Scoop. Aha. Dobrá, fotok skandál. Juan Corrida a Andrewsova. Ta žena, ano. Tak a teď doufám, že to bude správně teda. Jo, news source, jasně, což bude. Což bude určitě ten článek. To je článek z jednoho konkrétního týdeníku, jako bulvárního týdeníku. Jimmy Midnight Rendezvous. Mysteriózní přesto nádhernou manažerkou hvězd slečnou AA. Pan Corrida neměl svého vlastního manažera. A co víc, jeho rival manažerka pana Engrada, Adriana Andrewsová, má iniciály AA. Viděl si tento článek a myslel si, že by si je vyfotila jako důkaz. A právě proto si se ochomítala tu noc kolem šatny pana Corridy. Aha!